Fotbalisti Slovácka si po debaklu na pražské Letné spravili choď doma s Ostravou a 3 body za vítězství 2-1. Drtiči přivítali papírového favorita ze Vsetína, ten se ale na Valašsko vracel bez bodů. Hetrikem se blízkl hodonínský Peš. Softbalový oddíl z Kunovic zakončil sezónu tradičně, v maskách při 21. ročníku bojčákového turnaje. I takový bude dnešní sportovní magazín. Vítám vás u něj. Fotbalisté Slovácka porazili v 10. kole Baník Ostrava 2-1. Hrdinou domácích byl útočník Jaroslav Diviš, který vstřelil 2 branky domácích. Slovácko nastoupilo v možná trochu překvapivé sestavě, když tradiční pilíře obrany Rada s Kunslem seděli pouze na střídačce. Po zranění se do základu naopak vrátil kapitán Došek. Baník na Slovácko přijel posílen výhrou z posledního kola a v úvodu utkání byl lepším týmem. Poprvé při zaváhání domácích zadáků zahrozil v 6. minutě Mondek. O 5 minut později pak aktivní Narch servíroval míč Kukecovi a ten přesnou střelou k tyči poslal Ostravu do vedení. Jsme byli takový zatáhli, nějak jsme byli zamlklí, nešlo nám to, nebyla to naše hra. Baník vyrážel do brejku a my jsme to nezachytávali. Právě Diviš byl jako první nejblíže vyrovnání. Jeho střelu pod břevno ale ostravský brankář Pavlenka výborným zákrokem vytáhl na tyč. V tu chvíli ještě 29-letý útočník Slovácka nevěděl, že tato neproměněná šance ho stála hat-trick. No a už jsem tady dal jeden, vlastně jsem dal první ligový gol tady v Česku a hned jsem dal 3 a teďka to mohlo být druhý, no, tak jsem ušetřil do kasy. První gol si schoval do 38. minuty. Center Reinberka hledal kanonýra Doška. Na míč ale nedosáhl a ten spadl přímo na kopačku Diviše. Sudí Jech pak první poločas natáhl 2 minuty. V samém závěru nastavení Diviš skóroval 2. Tentokrát mu hlavou přihrál Došek. Do 2. půle vstoupil Baník s 1 změnou. Běhavého Mondeka nahradil stejně rychlý De Azevedo. Nový muž na hřišti mohl vyrovnat v 58. minutě po centru Narha. Mířil ale nad branku. Když to nešlo po zemi, zkoušeli to hosté vzduchem dlouhými nakopávanými centry. Ani změna taktiky ale gól nepřinesla. V 76. minutě zaměstnal pořadatele jeden z ostravských fanoušků, když se světlící v ruce pobíhal po trávníku a nebyla to jediná pyrotechnika na stadionu. Několik dělobuchů stížilo viditelnost nejen divákům, ale taky fotbalistům. V závěru utkání do statistik ještě jednou promluvil Diviš, tentokrát coby střídající hráč. Po souboji s Machovcem opustil hřiště na nosítkách. Trefil mě to přímo na kotník a jako bylo to dost a už tam kula na hřišti neměl smysl, tak trenér vystřídal. Vítězstvím 2-1 se první EC Slovácko posunulo na 6. příčku prvoligové tabulky. Vydřené body může slovácký tým rozšířit příští víkend, kdy zajíždí na hřiště rozjeté Mladé Boleslavy. Slovácko, Slovácku, to je aktuální kampaň stejnojmenného prvoligového klubu. Je vzkazem, že oddíl nepatří jen Uherskému Hradišti, ale širšímu regionu. Vedení 1. FC Slovácko proto na vybraná domácí utkání vypravuje autobusy z okolních měst. Na sobotní utkání tak za zvýhodněnou cenu vyjeli fanoušci z Kyjova. 2 výhrami vstoupily hodonínské stolní tenistky do nové sezóny, když suverénním způsobem ovládly dvojzápas s rakouským Lincem. Úřadujícím mistryním Superligy popřálo sportovní úspěchy také vedení města v čele se starostkou. 40 let od založení oddílu a zisk 9 mistrovských titulů navrch. Důvody, kvůli kterým hodonínské stolní tenistky zamířily místo do haly, nejprve na radnici. Opora týmu a česká reprezentantka Kateřina Pěnkavová přijímala gratulace vedení města už po 3. Super, jsem ráda, že jsme byli pozvaní. Určitě čest. Tak já už jsem tu byla, ale je to určitě čest, že nás paní starostka pozvala. Na audienci nechyběla ani nová posila Hodonína, Renata Štrbíková. Známá reprezentantka se do České republiky vrátila po polském angažmá a přínosná byla hned v úvodním utkání nové sezóny, kdy Jihomoravanky přehrály rakouský Linec 6-2. Svůj osobní výkon dneska musím prostě se neže pochválit, ale myslím si, že jsem hrála dobře. Vlastně jsem ani neprohrála, 7 mám dojem. To byl nejlepší jakoby zápas, nejkvalitnější, takže já za sebe jsem spokojená. Důležitá byla hlavně její výhra nad Brazilkou Guilin, která získala 2 body mladého hostujícího družstva. České mistryně zdolali Linec Frošberg i v páteční odvětě a se 6 body vévodí tabulce A.
Zlínští sledge hokejisti v letošních prvních domácích utkáních potvrdili roli favorita. V sobotu nejprve porazili Olomouc 5-1, v neděli pak deklasovali Studénku Vysoko 12-0. Po čtyřech kolech tak obhájci titulu České sledge hokejové ligy figurují s jedním zaváháním na děleném druhém místě. Tabulce vévodí dosud suverénní Žraloci z Karlových Varů. Tak povedený návrat na led rozhodně nečekal. 33-letý útočník Petr Peš se objevil v sestavě Hodonína poprvé od zranění ruky, které si přivodil v přípravném zápase na konci srpna. V domácím zápase se Vsetínem se ale dlouhá pauza na jeho hře neprojevila. Naopak patřil k nejlepším na hřišti. Kvůli zlomené ruce v úvodu sezóny chyběl. Do sestavy drtičů se ale Petr Peš vrátil ve velkém stylu a hned se blízkl hetrikem. Tři haluze mě tam padly, to je úplný extrém, protože to nebyly žádný velký šance, takže jsem si teď trochu štěstí vybral asi za tu smůlu, co jsem si vybral při zranění. No. Domácí trenéři oslízlo s prčíkem po třech těsných porážkách přeskupili řady. V elitním útoku se vedle Sajdla objevili Matula s Kubou, s Juráskem a Pešem nastoupil Špok. Právě druhá lajna nakonec ofenzivní utkání rozhodla, kdy zařídila 4 z 6 gólů domácích. Já jsem byl rád, že jsem vůbec si zahrál, takže a kdybych dneska hrál ve čtvrté, tak by mě to bylo jedno, ale sedlo nám to perfektně. Pověstní vsetínští fanoušci tentokrát zůstali doma. Na Slovácko přijeli slabé 30 zeleno-žlutých a policisti zajišťující pořádek v sektoru hostů tak byli v přesile. I tak sobotní duel sledovala slušná návštěva. Hodonínští hokejisti zakončili úvodní čtvrtinu základní části důležitou výhrou. Papírového favorita z Valašska doma přestříleli 6-3. V tabulce druhé ligy zůstávají na 6. místě. Ve středu doma hostí Techniku Brno. Volejbalové karetky slovácké Slavie se na podzim poprvé představily na domácí palubovce. Ze 4 dosud odehraných venkovních zápasů si odvezli bilanci 3 porážek a jediné výhry. Do dvojzápasu s Kroměříží ale šli s odhodláním bodovat. Do úvodního utkání uherskohradišťské karetky vstoupily dobře a nad staršími soupeřkami z Kroměříže dlouho vedly. V závěru prvního setu za stavu 22-18 ale hostující hráčky zpřesnili hru v poli a skóre otočili. Ve druhém a třetím dějství se projevila větší zkušenost Kroměříže, která utkání vyhrála zaslouženě 3-0. Nicméně ukázalo se přesně to, čeho se vždycky nejvíc bojíme, to znamená neskušenost a mládí našich hráček, které hrajou kareckou ligu ve věku žákyň. Mladý celek slovácké Slavie se v loňském roce ještě v žákovské kategorii probojoval mezi 8 nejlepších moravských družstev českého poháru. Oddíl ale doplácí na to, že nejtalentovanější hráčky odcházejí do extraligových týmů. A balon, který vám jde zadarmo, tak vy si mezi sebou nedáte a nezaučíte. Do budoucnosti se díváme s optimismem, nicméně máme problém s tím, že náš klub není úplně ten, který by dotahoval hráčky až do toho vrcholu. Sobotní odveta byla vyrovnaná a končila až rozhodujícím 5. setem. Ve zkráceném dějství nakonec svěřenkyně trenéra Jančáře zvítězili těsně 15-13 a z dvojzápasu s Kroměříží tak berou 2 ligové body. V mužských kategoriích se v rámci krajského přeboru Zlínského kraje utkali volejbalisti Bojkovic s Uherským Hradištěm. Hostující slovácká Slavie ovládla oba vzájemné duely po výhrách 0-3 a 1-3. B tým Starého Města si pak s volejbalisty Hošťálkové poradil bez ztráty jediného setu. Zlín se o víkendu stěhoval na západ Čech. V sobotu nejprve fotbalisti z Baťova Města podlehli obhájcům titulu z Plzně 4-2. O den později pak hokejoví Ševci prohráli s Indiány z téhož města 3-2 po samostatných nájezdech. Díky bodu za remízu po základní hrací době se odpoutali z posledního místa extraligové tabulky. Fotbalisté z Lína se propadli na 9. místo. Těšili se na showmana Petra Švancaru. Známého fotbalistu ale fanoušci Hodonína neviděli. Blansko totiž na Slovácko přijelo bez své největší hvězdy. A absence bývalého ligového kanonýra byla na hře hostujícího mužstva znát. Profesionální kariéru ukončil a za Blansko nastupuje už jenom pro radost. Petr Švancara se teď živí především jako televizní komentátor. To byl taky důvod, proč ho 200 diváků na hodonínském stadionu u Červených domků neviděli. Je hodně vytížený, je hodně teďka v kurzu dění, takže on když může, tak přijde, ať co se týká tréninku nebo zápasu. Dneska tu není bohužel i pro diváky, pro nás, protože opravdu je to cítit na hřišti při každém okamžiku. A tak hrál hlavně domácí Hodonín. Za 3 body ho po půl hodině hry nasměroval stoper Hynek Maršálek. Mladý zadák se prosadil po standardní situaci Polácha.
já jsem tam byl úplně sám a dal jsem vlastně golmanovi mezi nohy. Byla to zvyčená situace nebo tak vyplynulo z náhody? Ano, my to vlastně každý toto pátek vždycky to cvičíme a on vlastně já tam vždycky jsou vzadu a vždycky to tam má být, tak jsem dal gola. No. Populární Mercedes, jak se Petru Švancarovi přezdívá, sice v blaneckém dresu chyběl, na hrotu hostujícího útoku ho ale nahradil jiný kanonýr. Devátý tým divize D v týmu angažoval Pavla Mezlíka. Exligový zkušený záložník v březnu skončil ve Zbrojovce Brno a po vleklém zranění kotníku nikde nepůsobil. V Blansku stihl jenom dva tréninky, proti pozorné obraně Hodonína se neprosadil. Za to domácí své vedení po přestávce ještě pojistili. Nejprve v 65. minutě Polách. Na konečných 3-0 zvyšoval střídající Maršálek. Ke svým 23. narozeninám si tak nadělil ten nejkrásnější dárek. Vloni kyjovské Ačko postoupilo až do finále okresní hokejbalové ligy. Podobné ambice pro letošní sezónu ale zatím komplikují nevýrazné výsledky. Ze 3 utkání urvali hráči Kyjova jedinou výhru. Tentokrát doma přivítali B tým hodonínského Rigumu. Hodonínskému Ačku podlehli nejtěsnějším rozdílem 1-0. Motivace tak kyjovským hokejbalistům při víkendovém utkání rozhodně nechyběla. Největší kyjovský talent současnosti, tak o Matěji Fraňovi mluví vedení klubu. 16-letý útočník je věkem dorostenec. Stabilně nastupuje nejen za muže, ale taky za extraligové Sudoměřice. Je to určitě nebezpečný sport, protože naproti od hokeje to nemáte vůbec na tělo výstroj, takže když dostanete míčkem, tak to bolí. Soubojům se ale Matěj Fraňo rozhodně nevyhýbá. První gólovku měl v závěru první třetiny, kdy kyjované uzamkli soupeře v útočném pásmu. Většina střel se ale mezi tyče nevešla. Těchto několik diváků si na bránky muselo počkat do druhé třetiny. Navzdory optické převaze Kyjov znovu padl, tentokrát 3-5. Kyjovský oddíl vstoupil do nové sezóny s výraznou novinkou. A tým a mládežnické oddíly doplnil celek žen. Jedenkrát vlastně se rodiče těchto dětí, hokejbalistů, mladých žáků domluvili, že se prostě půjdu ze Sanady zahrát proti ním, no a tak to ty ženy chytlo. Nábor ženského týmu pořád probíhá. Poprvé se oficiálně představí 7. listopadu na hokejbalovém turnaji pořádaném v rámci veletrhu Sportlife v Brně. Krásné masky, zlatavý kvašený mok, výborná zábava. Scénář kunovského burčákového turnaje v závěru softbalové sezóny se už roky nemění. Oddíl Snail z Kunovice, co by organizátor akce přivítal ve sportovním areálu v Luku 15 družstev. Přijeli i hosté ze Slovenska. Ahoj, pozdravuj tátu, pozdravuj tátu. Hráči špičkových softbalových klubů tak, jak je fanoušci neznají a občas ani nepoznají. Loučení se softbalovou sezónou v Kunovicích má už 21 let maskovanou tečku. Do burčákového turnaje se letos zapojili například celky z Prahy, Brna, Ostravy nebo Trnavy. Ono těch mužství přijelo víc, ale bohužel kapacitně ten turnaj je omezený, takže je tu dneska 15 družstev, ale spoustu družstev se bohužel museli odmítnout. Atmosféra nádherná, vynikající. My sem chodíme už možno 15 rokov. A jsme vděční za to, že tyto lidi jsou ochotní nás sem pozvat. Jednou z nezbytných, ale milých podmínek turnaje jsou masky. Na hřišti se tak proháněli klauni, lyžaři, mimoni, banáni nebo třeba mouchy. Své přestrojení si pochvaloval například trenér kunovských softbalistů Pavel Němec. Tak je to příjemná maska, já jsem se nemusel moc maskovat a hlavně teda při focení je to snad poprvé v životě, kdy nemusím vtahovat břicho, abych nevypadal špatně na foce. Připravice, pozor, akce, smrt! Družstva byla rozdělena do 4 skupin, o vítězství ale tentokrát nešlo. Vedle spousty homerunů v turnaji padlo taky 400 litrů burčáku. Fantastická zábava, výborní hráči, výborné hráčky. Myslím, že jeden z nejlepších turnajů roka. Kdybyste chtěli něco řešit, zavoláme chladu. V tomto týdnu čekají hokejisty Zlína dva velé důležité domácí zápasy. Nejprve v pátek v moravském derby přivítají brněnskou Kometu. V neděli pak do Baťova města přijedou obhájci titulu z Litvínova, kteří se podobně jako Ševci zatím výsledkově trápí. Házenkářky veselí zase na domácí palubovce vyzvou slovenský Prešov. Věřím, že si příští sportovní magazín nenecháte ujít. Na viděnou.